Tak dneska se potkáváme na Zámeckém náměstí ve Frýdku a toto místo je dneska místem události, a to konkrétně krajské soutěže ve vyprošťování osob zavarovaných vozidel. Je to tradiční soutěž, která se koná každý rok, protože je současně nominační. Když se na to podívám z pohledu celého hasičského záchranného sboru, tak jestliže v loňském roce jsme měli celkem 172 tisíc událostí, tak dopravních nehod bylo řádově o 20% více než požáru. Takže jde vidět, že opravdu je to část naší práce, naší činnosti, která jednoznačně nabývá na významu. Je to společná soutěž jak pro moravskoslezské profesionální hasiče, tak pro moravskoslezské dobrovolné hasiče. S tím, že z každého okresu nebo územního odboru tady máme jedno zástupce, to pokud se týká profesionálních hasičů. Co se týká dobrovolných, tak je zástupců 5, a to je ten důvod, protože územní odbor Karvina nemá žádnou dobrovolnou jednotku předurčenou pro vyprošťování. Po zaklonu hlavy nabil vědomí, nemá žádnou alergii, kapilární návrat jsem zkoušel v pořádku, špatně se mu dýchalo, saturace 86, byl sezený kyslík. Dneska mám simulovat zraněného v tom autě, mám se nechat vyprošťovat od všech jednotek, simulovat zranění, sledovat, jak mě ošetří. A v podstatě máme nějak i hodnotit ty psychologické aspekty komunikace s tím zraněným. Tady bude možno vidět ještě naše kolegy z hasičského záchranného sboru podniku Správa železnic. A jsem velmi rád, že můžeme taky přivítat naše kolegy z Polska. Budou to dvě profesionální jednotky z nejbližších okresů, které jsou za hranici, z Jastřebě Zdroja a Vodislava Šlonského. Jsou to taky tradiční účastníci. Kromě samotné soutěže je možné na Frýdském náměstí taky navštívit stánky preventivně výchovné činnosti, ať už náš hasičskou záchrannou sboru Moravskoslezského kraje, tak taky střední odborné školy požární ochrany a vyšší odborné školy požární ochrany, což je náš partner a sídlí tady nedaleko. Je tady výstava taky naší moderní techniky a pokud navštěvník využije nabídky dnešní, protože dneska je to taky pod rámcem, že zámek patří hasičům a na nádvoří právě jsme připravili výstavu naopak staré techniky, řekněme, nebo historické, kterou si mohu prohlédnout.